Jakože dobrý den, dámy a pánové, jsme tady po hodně delší době a je tady nový update ve standoff. Jak můžete vidět na obrazovkách. Máme tady nový Battle Pass, takže bude se dneska levelit. Máme tady samozřejmě v tom případě i nový mise. A máme tady samozřejmě nový content. Víte, co to znamená? Víte, co to znamená? Že už nebudu natáčet. Nedělám si prdel, prosím vás. Dal jsem se hrozně velkou jakože pauzu od té doby, co jsem naposledy natáčel. A jo, hele, začalo mi to celkem chybět. Natáčet po takhle jakože... No prostě ve zkratce mi to začalo chybět, jo, takže... Prostě a jednoduše jsem si potřeboval zase natočit standoff, protože standoff je jako super jako gamea, takže jsem si řekl, že prostě proč jako ne. Proč to asi jako neudělat, protože jako omlouvám se, ale je mi líto, ale prostě standoff je super hra. I když to pár lidí jakože myslím, že to tak možná nemusí vidět, ale já vidím standoff jako dobrou, fajn hru, upřímně, takže prostě jakoby, proč si sakra nezahrát? Já už teda tady ještě teď poprodávám pár skinů, takže tak. A potom, co je doprodám, tak se vám asi ozvu, takže zatím. Takže to bychom měli poprodáno. Jo, mimochodem koupil jsem se ten krásný skin se Star Trekem. Už na to mám 14 kg, dal jsem se na tuhle nálepku, kterou jsem taky udělal a omlouvám se potom, co jsem otevřel ten opening, který jsem tady hrozně starádal. A ano, koupil jsem tam i 3 tyhle casky. Tak ano, jen se to. Za prvý nic mi nepadlo, žádnej tady ten karambit se tam jako... Žádný karambit se tam prostě nekonal, ani nic jiného se tam prostě nekonalo, nic prostě. Byly tam jenom tyhle jakože skiny, teď vám je ukážu. Tenhle, pak tam padl, tenhle jsem koupil, pak tam padl ještě tyhle dva, že to už jsem vám ukazoval. A jinak, jo, ještě tenhle, pačineček šum by jsem se nekupoval. A jako to je asi všechno, co tam popadalo, no. A teď je mi líto, že nepoužívám už tohle, ale prostě za prvý jsem si tam odsaď sundal tu nálepku, což jsem hrozně nasraný, protože já jsem myslel, že ji můžu sundovat, jak dlouho budu chtít. No, asi jsem logicky nemohl, ale i tak je mi to asi jedno, protože teď mám nálepku tady a mám tu stejnou zbraň, akorát hezčí a ještě k tomu se Star Trekem, takže jo, jsem za to víc happy. No a jak můžete vidět, tak samozřejmě tady už mám v duelech Gold 2, takže bychom si mohli zahrát jednu hru duelu. No a než se mi to tady načte, tak byste určitě měli dát odběr. A už se mi to načetlo, takže byste měli určitě na 100% dát odběr a měli byste dát like určitě na tohle videjko, jestli se vám bude samozřejmě líbit, pač. Hele, updaty ze standoff určitě natáčet budu a jestli budete chtít, tak i videa ze standoff. Takže jo. Bude tohle ten kanál docela nabitý i standoffem. A příště očekávejte, že to bude videjko z... Že to bude videjko... No nic. Že to bude videjko z Bravka. A to budu natáčet hnedka po tomhle z tom videjku. Protože proč prostě ne? No a GG. Tak, teď si jdeme zahrát. Takhle krásně dlouho jsem nehrál standoff, takže ano, bude to náročný. Ještě tady mám hrozný ping. No nic. Já nevím, já mám hrozně divnou sensku, mi přijde. A jo, sorry, že u těchhle z těch videí nebudu zase tak moc mluvit, protože já se snažím tryhardit. Jakou dává damage na vzdálenost? No tak to jsem nečekal, jakoby, no. Takovýhle výklep to jsem dlouho nedostal, takže tohle ano, tohle bude takový jakože spíš rozehřávačka videjko. Ještě, že můžete vidět,
že mám úplně... Tak to nechápu, jak jsem dal. Že nemám úplně super internet, hrajeme to jenom na pár FPSek. Yes, tak to si užiju. Počkat. No nic. To je prostě jenom kdo z koho. A teď jsem mu dal hodně hitu. No jo. Vidíte to? Můj 15. kill na tu zbraň. Já se tady snažím dávat vždycky nejvíc killů, takže... No já vím, že vždycky házem. No jo, už jsem se do toho zase dostal. No jo, ten měl hezký. Oh shit, tak počkat. No jo. Teď se omlouvám, že jsem hrozně byl potichu, ale jo, mimochodem, podívejte se na mýho Glocka krásně. Oh shit. Oh shit, tak počkat. To úplně přesně vím. Tak. Ježiši. To nechápu, jak nehituju, protože prostě, jako neříkám, že mám nejlepší aim, ale... Ty vole, tak. Teď jsem měl hrozný lak. Ale dal jsem si hezký kill. Já nevím, mně to nepřijde jako dobrá zbraň tohle. Jenom jakože fakt so close a situačně. Ty vole, kámo, teď mi... Ono mi muselo hned dát do hlavy a potom do těla, kámo, protože jako tohle to jsem jako ještě nezažil. Oh shit. Tak počkat. Tak a teď budeme muset zahrát situaci. Ano. Předhitujeme si ho. No jo, tak nic. On má prostě lepší mušku, jo, měl na mě víc předmířeno, já jsem neměl žádný, nedal jsem si žádný cover. Bylo to jako, ne o štěstí, ale prostě o tom, kdo líp trefí prostě. Shit. No nic, lidičky je mi líto, prostě nejsem rozehraný, jo, tohle je spíš rozehrávací. No, prostě jako. Tady je to prostě hodně těžký, ale lidičky, já nevím prostě, kámo, on prostě se hýbá jak Eminem prostě, kámo, on dělá rap, vole, a prostě najednou z ničeho nic udělá blip. Blip. To je bomba, kámo. No vidíte to? Já to miluju. To oranžová je vždycky nejlepší. No, vidíte to? Já jako mám nejradši oranžovou Wi-Fi, no, kámo. Oranžový internet to je prostě best. Teď mám zelený. Toho musím využít. Yes. Co mi dal? OK, tak tohle to si myslím, že úplně krásně vyčítoval. Ale já si potom po téhle hře ještě, no tak já se teď jdu nastavit Sansko, no nic, propadli jsme na Gold 1. GG prostě. Jedna špatná hra, jsi prostě v háji, no. Tak co dostaneme? Halo. Prosím. 15, OK. A jinak nic. OK, GG. Musím nastavit Sensku.
Nastavení. Mám takový pocit, že čím nižší je, tak tím lepší to je, ne? Mám takový pocit. Jako já mám takový teď pocit, ale víte co, jdem to vyzkoušet. Training. A tak ukáž. Yes. No to jsou quick scopy, co? To jsou quick scopy. Hele, víte co, dámy a pánové, já bych řekl, že hele, funguje to, můžete si nastavit sensku jak já, takže klidně jako mě to vadit asi úplně nebude, takže tak a nevím, zatím se s váma dorozloučit a tohle to asi konec videjka, ukázal jsem vám nový Battle Pass a tak, takže to je asi konec a čau.